Vážení přátelé, já vás vítám u další epizody mého čtenářského deníku, přičemž vás vítám u velice, podle aspoň názvu, vypadající knížky Metternich kontra Napoleon. Napsali Jan Halada, je to vydání z roku 1980, myslím 4, to není zase tak důležitý. Důležitý je, že to je první vydání. A poprvé, že nevím, jestli existuje nějaké další vydání. Říkám to z toho důvodu, že tahle knížka je na rozdíl od těch předchozích, které jsem četl a které byly taky vydány před rokem 89, je velice, velice, velice tak jako proletářsky laděná. To znamená, že se dozvíte nejenom vše zajímavé o velké francouzské buržoazní revoluci, ale také se dozvíte, že buržoazie a upeňovala svoji moc a že buržoazie je toto a že buržoazie je toto a jako je toho tam docela dost, se přiznám, a je to otravný. Daleko otravnější je však fakt, že tato knížka je velice se mě špatně četla a přiznám se, že jsem se musel minimálně první tak třetinu až polovinu vyloženě nutit na to, abych ji přečetl dál, protože je to pro mě osobně, je to tak nehorázně, nezáživně psané, že jsem se fakt dost často, hlavně na začátku jsem se relativně musel nutit k tomu, abych četl dál, což je pro mě osobně velká škoda, protože Klemens Metternich je zajímavá postavička, samozřejmě rakouské monarchie, takže je dost silně spjat i s naší historií. A co se týká toho souboje, tak skutečně jako je to samozřejmě zajímavá historie. Píše se tady teda na začátku, že Vídeňský kongres, ale upřímně řečeno, Vídeňský kongres je tak asi na posledních, dejme tomu, že 20 až 30 stranách, protože tahle knížka se zaměřuje od Metternichova narození a především na období roku 1803 až 1815. To znamená, kdy Rakousko bojovalo proti Napoleonovi, samozřejmě 1805, potom co se dělo s Prusama, potom že Rakušáci znovu válčili, potom že teda jako nakonec, že jo, Marie Luisa a tak dále a tak dále, až potom, kdy vlastně Rakousko hrálo tu hru jakože ve stylu jo a ne a jo, ano, ne, jasně, v pohodě, co, ne a tak dále. Však kdo znáte historii roku 1812, 1813, tak asi chápete velice přesně, o čem mluvím. Ale jak už jsem několikrát zopakoval, je to psáno tak docela nezáživným stylem, že je to poměrně, nechci říct nuda, ale ničím mě to nezaujala ta knížka. A vzhledem k tomu, že ještě taková další poznámka, vzhledem k tomu, že se řadím mezi jedný z těch, nechci říct, že to je jako nějaký bezhlavý obdivovatel Napoleona, ale jako dejme tomu, že příznivec nebo fanoušek a tak dál, tak jsem měl velice těžké chvíle, protože autor očividně nebyl. Nevím, do jaké míry za to mohla doba, ve které to psal. Každopádně jsem se tady na jedné stránce dozvěděl, že v podstatě kluk jménem Robespierre byl úplně suprovej. Tak mi to přišlo podaný, že Robespierre byl úplně super kluk. A zatímco, že jo, konzilium a tak dále, který přišlo potom, bylo strašný, protože upevnilo moc buržoazie a samozřejmě se ještě dozvíte. Jen tak úplně mimochodem, je tam pár větišek o Rothschildech, že prostě Rothschildové upevnili moc a tak dále. Jo. Prostě úplně mimo jakoukoliv pointu najednou, prostě boom, hele, a byli tam Rothschildové, protože buržoazie. Jo. Tak jsem si říkal, No ale bych se vrátil k tomu Napoleonovi. Neustále tam do Napoleona ril, hlavně ze začátku, tam neustále prostě nějaký rytí a že toto a tamto a jako já to chápu, samozřejmě Napoleon byl válečník, války byly, to je samozřejmě špatně, to všechno já chápu, tomu já rozumím, jenže když vám to pořád dokola někdo neustále opakuje a tak jako vám to vyloženě matle po ksichtu, jo, když to tak řeknu, v úvozovkách samozřejmě, tak je to otravný, je to vyloženě otravný a nepůsobilo to na mě sympatický, nehledě na to, že jako párka tam teda Napoleona pochválil, jo, především ke konci, jakože tohle bylo rozumné, nebo nic, to byl chytrý nápad, protože jinou možnost neměl a tak dále, to beru, ale předtím na něho vyloženě kýdal hnůj, teda ne, že by se vyjadřoval Metternichovi, že to byl nějaký super ultra borec, jako jo, ne, to taky ne, rozhodně nebyl. A jo, a ještě taková zajímavost, dočtěte se tam spoustu zajímavých věcí o paní kněžně.
z babičky. Ano, paní kněžna je Kateřina Zaháňská, což byla jedna z milenek Klemence Metternicha. Takže jako pokud vás zajímá tato historie, samozřejmě je to, že spojeno, jak už jsem říkal, s Rakouskem, takže je to něco pro nás i, tak jako si to přečtěte, ale musíte jít do toho s tím, že se to čte velice těžce, velice špatně, mně osobně teda, a šíleně nezáživně. Ale zase bylo, musím uznat, že ke konci bylo docela vtipný pozorovat ten souboj Alexandra, znamená ruského cara, a Metternicha. To bylo docela vtipný. Ale celkově za to, já bych to asi nedoporučoval. Je to dost takový, ještě navíc do toho ty proletářské srandy, to tomu moc nepřidalo. No. Bohužel, je škoda, protože jsem se na tu knížku velice těšil. Podle názvu je velice zajímavá. Podle obsahu, obsah je zajímavý, ale je podán pro mě špatnou formou, tak to řeknu.